jak mám kamoša a přijela tuta kapela, víš? No tak samozřejmě jsou lepší, že jo, jsou hlavně levnější. No, ne, prosím vás, tuto kapelu já už znám, kurde, 89. rok, rozumíš, to se ještě si ani nelepil na ty bradavky, ty kraviny, jo? Počkáme ještě, pojďte paní, pojďte, čekáme jenom na vás, no? Ježíš, pivečko, vy jste hodné, jak jste věděla, že chci pivečko? To je úžasné. Děkuji vás, já vás taky znám, ty jste nejlepší. Prosím vás, potles pro moju čišnicu, děkuji moc krát. Takže prosím vás, chystá se absolutně úplně nový program, který jste ještě neviděli, jo? To, co za chvíli předvede tuta kapela, která se jmenuje Doga, jo? Jestli pak kurde někdo ví, čemu se jmenuje Doga? Ano, jasný slajer? Pochlastají jak Doga. To je ale dobré. A víš, že Doga chlasta většinou jako z misky a je tam H2O. Ale ty by si svoji doze dál, kurde, má je ruma, že jo, nebo něco. Je teda pravda, že zpěvák má rekord, kurde, v panákách, že jo? Já vím, a prosím tě, proč asi kecám, no bo to nemají připravené, ty cipe. Už jsi viděl, aby někdy Doga začala včas, ty. Tam si nek lepí ty bradavky, prosím tě, texty se učí, prosím tě, už má kurda i na povědu, prosím tě. Takže, prosím vás, no, furt ještě někdo přichází, takže, začínáme nebo ještě ne? Kdo je pro, aby přišla Doga? Kdo je pro, aby nám zpěvák dneska ukázal pindňoura? Teda takhle, pipindňoura. A ještě mi říkal dneska ten zpěvák šatně taky dobrý for, jak se řekne hořící Polák. Pla Polák. Pak mi řekl, ještě jeden for a ten to nemůžu říct, protože jsou děcka. Dívej, už se to napaduje. Takže nebudu to zdržovat, dámy a pánové, kapela. Nejlepší hip-hopová kapela tu kurde v tým moravském světě. Co? To vy... Slečno, vy nevíte, že jste přišla na hip-hopovou kapelu? Kdo ví, že to je hip-hopová kapela, ruce zvedne? Přesně tak, ano. Kdo ví, že hrajou všecko z playbacku? Dobré, tak jo, nebudu zdržovat, dámy a pánové, přichází nejlepší, nejkrásnější, nejromantičtější, nejčerstvější, nejmladší kapela tu v té republice, synci z Klofas.